Tenhle nůž už si našel pevné místo v objednávkách zákazníků. Malej Dozier. Občas někoho překvapí tím, jak je malej. Proto je dobrý ho nafilmovat, aby ubyli překvapený zákazníci. Nicméně i pro chlapa, jako jsem já, je to použitelný nástroj vzhledem k barvě a velikosti a velice nízké hmotnosti bych doporučoval pro ženy a holčičky. Určitě ideální do kabelky.